你学姐姐吗？Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodu. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak vole, spokecáme. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty jsi v pohodě, protože znáš mě. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit li to? Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fu. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlapnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. Fajn, a teď doprava. Tak chvíli rovně. Hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout pokutu od slízlu. Víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní kár. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? Víš, nedělal se sprdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chce. Hej Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze. Jasně pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To... Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si ten mazánek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny zápatky. Vezmeš páčidlo a jednu zápatku za druhou zastavíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený.
Je to tak. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu, samozřejmě. Tak teď máš šanci. Na to. Rozumím. Probíhající krádež auta pro nás sledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim strát. Potvrzuju. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytuju tam služby, které teď potřebuje. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najď ti nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Zaparkuji před branou do garáže. Teď zatrub na klakso. Hej, dobrý odpoledne. Tak co to bude? Nový značky? Žádný problém. Tak zas někdy přijeď. Teď tě představíme Majku Bruskinu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v tý starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnami. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežádíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou.
Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím do vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale no tak. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Jak chceš jít ke mně a popovídat si o to? Ty máš fakt velký problém. Co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Tamhle je Majkovo šrotiště. Pojď dovnitř. A hele, koho to sem čerti nesl? Nazdar, Majku, jak se vede?